Čau všichni, tady Venda, trumpeťák z kapely Bandaska a z mladého týnišského Big Bandu. Možná už jste viděli někde na sociálních sítích nebo zaslechli nějaký zvěstí, že tyhle ty dvě party chystají dohromady takovej velký projekt a že se možná objeví ve stejný čas na stejném pódiu. A já jsem se kvůli tomu vypravil tady do Hradce Králové, abych navštívil našeho kamaráda Radka Škeříka, který je mimo jiné fantastický aranžér a píše aranže, upravuje skladby pro big bandy, hodně jich upravil taky pro mladý týnišský big band a ten s náma velmi úzce spolupracuje na tomhletom projektu. Takže já bych se tě rád zeptal, čau. Ahoj. Jaká je ta tvoje role v tomhle všem? No, úplně úžasná pro mě, protože jsem dostal volnou ruku, abych smontoval ty dvě kapely k sobě na společný koncert, nebo možná víc těch společných koncertů. A takže mám za úkol vybrat písničky, které jsou z Bandasky a které by dobře šly, dobře by slušely i Big Bandu. Super. A co ty a skáčko? Máš nějakou zkušenost? Hrál jsi to někdy? Nebo aranžoval jsi nějakou skáčkovou písničku? Skáčko jsem nehrál nikdy. Asi nejsem dobrý skáčkový hráč. Žádná skákapela mě nechtěla, neangažovala nikdy ani na záskok. Ale už jako dítě jsem měl strašně rád skupinu 100 zvířat. A do dneška si pamatuju úplně sám do sebe vlesem vlastním nosem, abych poznal, kdo a proč vlastně jsem. Tak tenhle ten for mě, tenhle straší od dětství prostě. A pamatuju si, že jsem před pár lety aranžoval několik písniček, myslím, že od 100 zvířat právě, jedna z nich si pamatuju, skvělej slogan, nejkratší srdce do srdce chlapa, nejkratší cesta do srdce chlapa vede mezi žebrama, tak to mě pobavilo hrozně, tak tuhle písničku jsem aranžoval pro nějakou menší kapelu. Paráda. A co tě baví na tomhle projektu? V čem to je vlastně jiný než v ostatní aranže, co píšeš pro big bandy? A baví tě to vlastně vůbec? No samozřejmě, je to výzva jako všecko nový a já pro big bandy píšu už docela dlouho a tohle to, ta skáčková muzika, mě nutí psát to trošičku přímočařejc, jednodušejc, aby to nebylo příliš komplikovaný, abych tam nehledal nějaký moc složitý souzvuky, protože ono by to potom trošku rušilo. Rušilo to vyznění, který to má mít, takový jako odvázaný a tak. Takže nutí mě to přemýšlet trošičku jiným směrem, než bych dělal prostě klasickou big bandovou aranž, což je pro mě zajímavý. Paráda, tak trošku navnaď naše fanoušky na to, na co se můžou těšit od tebe. Já jsem dostal kompletní sbírku nahrávek Bandasky a abych si tam poslech, co z toho půjde jako nejlíp. A hnedka první písničku, kterou jsem otevřel, byla Mimozemšťan. A to teda, to jsem si pustil hnedka asi třikrát za sebou, říkám, to je paráda, tam ten big band úplně krásně slyším, to je přesně big bandová muzika, tak s tím jsem si hrál a pak jsem si říkal, no panečku, ale jestli budou všechny takovýhle, tak co já vyberu, pak jsem si to teda několikrát celý přeposlech a oslovilo mě opravdu asi těch 10-12 písniček, který by dobře šly, který by se dal dobře zpracovat do big bandu, tak to mám teďka rozpracovaný. A hrozně mě baví ta pozitivní energie, která je prostě ta sranda a i hudební fóry. A je to prostě kapela, kterou bych si pozval na svoje narození, tak bych to řekl. Super, tak to je Ráďa Škeřík, díky moc. A já můžu říct, že vlastně písničku Mimozemšťan, kterou normálně na koncertech zase tak často nehrajem a spoustu jiných právě v aranžích tady Radka Škeříka si můžete velice brzy poslechnout naživo, takže sledujte naše sociální sítě, sledujte mladý týnický big band a kapelu Bandaska a těšíme se na vás. Těšink, čau. Proč je to takhle? Všichni se na sebe mračí, nikdo se neusmívá. A když to vypadá, že jo, tak to jenom zjistí.